Другой гил пацаматуру Икс. Что за сыза? Что гидит кизал стави. Нам под нас минут мужу делать. Мужу рад. А я кого рад, а лимит мам. Натачани. Ej, doufajte, já budu mít... Počkej, co to je? Co to je? Smůla! Je, zase to jsem já. Prosím, kde tady to co... Ale doufajte, huge! Smůla! Zase to jsem já. Tady doufejte mi, pane, tam huge. Huge, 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 huge. Lidi, pamatujte mě, huge, huge. Huge, huge. Prosím, huge, prosím. Nevadí. Nevadí lidi, já jsem já, tak mi patrili ten huge. Koukám na nějaký questy, co tady můžu udělat. Otevří. Jablko. Mám vás za quest. Okay. Tady je vajíčko. A to můžu získat jako Titanika. To prej, tam bach může získat si Titanika, já chci aspoň uka. A jo. A počkej, to musíme zkoumat, to já mám moc plně. Já jsem tak na problém. To nemám. A teď někam farmit. On farmit nakle tady. Tak se tady vytěžíme. Teď budeme těšit dlouho, jdu někam nic jinam. Jde někam jenom získovat huge. Počkej, tady se taky můžu získat nějakého huge. Huge.
prosím, tam bude huge, já jsem nikdy neměl huge, prosím, huge. Pane prosím, prosím, huge. Prosím, já jsem nikdy neměl huge. A jako mami nohy už jako mi důlího huge, to bylo taky hezký. Huge, prosím. Huge, huge, prosím. Asi nic mi tady nepachne. Kam tak? Kdy vůbec bude ten event? Tady máme nějaký event, zničit level 7. Tu helikoptéru, já ji mám. A napíše do, a já ho, aha, už ji tady nemám, mám tady toho. A tu helikoptéru jsem lidi dřív vlastnil, tak jsem ji dal kamarádovi, protože mu sebrali účet. Teď jak mi fanděte a něco vyhraju. Tak já zkusím dát, tak sem. Proto. Máme mi toho.
30%. A lidi, a já už budu končit. A lidi, čau.